neutrální. Jo, supy mají hody. Taková kráva mrtvá a co udělá radosti. A tak oni schválně, jim tam zemědělci... Už tam jde tančil. Zemědělci vozí prostě také mršiny, aby... Nechte nám taky něco, aspoň tu oháňku nám. Další. Jo. Další, hele. To jo, to. No. Hele, podívej. Ty tato to se nikdy v životě v přírodě jako neviděla. Jsem se musela.